Krásný dobrý den, dámy a pánové. Zdravím vás všechny. Možná jste slyšeli, že drahé kovy jsou vynikající uchovatel hodnoty, vynikající uchovatel právě proti všem těm změnám v té ekonomice, které nás teprve čekají. Platí jednoduchá přímá úměra. Čím větší je průšvih, tím větší je zhodnocení na těch drahých kovech. Když bychom se bavili o krizi 2008-2009, tak tehdy zlato udělalo 2,5 násobek, stříbro téměř 5 násobek. Když bychom se bavili o 70. letech, tak zlato udělalo krát 24, stříbro krát 36. Dovedete si to dneska představit. Jo, a pokud bychom se bavili ještě o další historii, jak to probíhalo ve velké hospodářské krizi, kdy kolabovala celosvětová ekonomika, tak tam se za jednu cihličku, jednu zlatou unci, dal koupit celý byt v centru města. Tehdy 25 uncí stál celý městský blok i s obchodním centrem. Jo? Takže jsou období, kdy jsou všechny investice buď to nadhodnocené nebo podhodnocené. V ideálním případě je potřeba kupovat investice, když jsou podhodnocené a prodávat, když jsou nadhodnocené. Takže dneska, když se porovnáme takhle v jednoduchosti, jak je to s cenou zlata a nemovitostí, tak dneska za jednu unci, což je zhruba 50 000 korun, si koupíte v Plzni metr čtvereční bytu. Jo? Když bychom byli v Praze, tak si koupíte půl metru bytu. Jo? Ale jak jsem teďka řekl před chvilkou, jsou historie období, kdy si v centru města můžete koupit celý byt za jednu unci. Tak teďka si pojďme jenom zamyslet, kde je to nadhodnocený a kde je to podhodnocený. Jo? Co se vyplatí nakupovat a co se vyplatí prodávat. Tak pojďme vybrat zisky z předražených nemovitostí. Koupíme podhodnocené drahé kovy. Jo? A v momentě, kdy se nám to ekonomicky přehoupne zase do toho opačního gardu, tak budeme prodávat ty předražený drahý kovy a kupovat si podhodnocené nemovitosti. To je období, který nás teprve čeká. Já jsem ten člověk, který vás tím dokáže provést. A vaše investiční portfolio a vás můžu tímhle způsobem posunout prostě úplně na novou úroveň. Přátelé, mějte se krásně. Můžete se mi ozvat a těším se, že spolu tyhle ty téma budeme rozebírat trošku živěji. Jo? Tak zatím. Ať se vám daří. Na viděnou.